Špatná rozehrávka, Pastrňák. Já se snažím to mít pod kontrolou. Nemáte, to vám můžu říct rovnou. Já si myslím, že mám. Nemáte. Já tomu říkám kontrolované emoce. Vaše vizuální představa toho, co se děje, když já křičím ten gól, je... Gól! Ne, ne. Co tam bude dál? Co tam dál? Čili já si kontroluju tu přípravu a dívám se dál, dívám se, v kolikátý minutě to padlo, řeším úplně jiné věci, snažím se nestratit úplně jakoby koncentraci na to, na ten děj, který mám vlastně... Jako ale je to těžko, jak vás tak poslouchám. Někdy to je těžko. Ha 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 ha!